Jmenuji se Lukáš a jsem senior inženýr. U nás v Daikinu pracuji 15 let. Začínal jsem jako mistr údržby, pak jsem přešel do výrobního inženýringu. Mám na starosti výrobní linky a jejich příslušenství. Zaměřuju se na specifikace linek a jejich úprav podle vyráběných modelů. Na téhle práci mě nejvíc baví, že můžu navrhnout podobu nových výrobních zařízení a následně je realizovat. Naše firma neustále investuje do nových technologií a našeho rozvoje, takže jsem s Daikinem procestoval kus světa. Jsem rád, že se můžu díky dobrému zázemí profesně posouvat. Staň se i ty výrobním inženýrem. Jsme Daikin. Jsme in.